Janku, pozdrav. Ahoj. To je Janek. Tak přátelé, tohle třeba, tady ta paráda, jsou rezervní stavitelný podvozek, který jsme dostali do náhrady, kdyby jsme to rozkřápali a rozbili svůj drahej, tak aby jsme měli to, na co dát a mohlo to nějak fungovat jako racingy. Jenže my nepojedeme ani ten drahej, ani tenhle, takže na tom autě je série. Tady. Tady jsou nový závodní gumy, semisliky. No a my ale na tom autě, na ten Gumbalkan, taky nepojedeme. My totiž... My totiž pojedeme tohle. Janku, prosím, z detailu. Naprosto ctíme veškeré myšlenky Gumbalkanu a proto pojedeme to nejlevnější, co jsme obstarali. Je to závodní guma, ano, ale je mizerná, takže Gumbalkan. Takže tohle pojedem. Já to dám takhle šetrně, aby jsme tomu vozu neublížili. No a tady ještě jsou takhle brzdiče. Tyhle ty brzdiče my teda pojedeme, to je jediný prohřešek oproti jaksi regulím. Nutno říct, že to není vlastně až tak moc nic speciálního, jenom jsou z toho špinavý takhle ruce, což mě asi tak neznáte moc často. Takže tyhle brzdiče my teda pojedeme s novou brzdovkou, dobře, je to zlý, dáme i nový zadní sériový brzdy. Tohle bude vepředu a tady v téhleté krabičce, Janku, děkuji, nůž. Tady, přátelé, teď se možná pořežu. Tak, zabezpečíme to. Tak, šetrně. Tady jsou destičky, které už máme objednaný a zaplacený. Takže ty teda taky pojedeme. Tak. Tak. Tyhle ty destičky, přátelé, Kristýnka, náš závodní speciál, stál 19 000 korun. Já vám to sem dám prostřihem, abych se nespletl, ale pokud si to pamatuju dobře, tak tohleto jsou destičky, brzdový destičky, jo, já vám sem pak ještě donesu ukázat kotouček, který pojedem, ale tohleto jsou brzdový destičky, které stály asi 8,5 táců, takže ano, auták za 19 a přední brzdový destičky za 8,5 tisíce. Tohle, ne, takovým nepojedem samozřejmě. Tohle, nejsou činky, jo, ale přátelé, to takhle opět šetrně položím na kapotu našeho závodního vozu. Tohle, jak je vidět, jsou kvalitní brzdové kotouče. Jsou kvalitní, jsou takzvaně prověřené, už něco málo nakroužili, takže z pozice původně zamýšlených performancingů je tohle s tímhle a takhle vlastně to jediné, co uděláme na našem luxusním závodním speciálu, právě proto, že nic jiného neuděláme, tak vás stejně všechny porazíme. Všechny vás porazíme. Jo, a sponzorem tohoto videa je e-shop s prémiovou autokosmetikou Mastersons.cz. No a když do objednávky zadáte kód Cestuj klasikou, tak dostanete 10% slevu. Milý Ježíšku, jo. No a že nechápete, co jsem to tady před chvilkou vyváděl? No, přátelé, tohle je Chevrolet Astro. V Astru jsou funglnový semisliky, které jsme byli ráno vyzvednout u našeho hlavního partnera Swiss Cars by Hlimac. Což je takový vlastně hračkářství pro velký kluky, protože to je importér zajímavých youngtimerů převážně ze Švýcarska, ale o tom si řekneme v dalších videích. Ostatně tohle video nebude ani o Chevroletu Astro, ono, kdyby vás tomu něco zajímalo, tak poprosíme majitele, ať nám to auto půjčí. Astro, jsme s ním jezdili v rámci najíždění testovacích kilometrů, protože se na tom v Jankově dílně dělal rozsáhlý servis. No, já už vedle sebe mám Janka. Janku, pozdrav. Ahoj. To je Janek a je to smutný Janek.
Je to Janek z Jankovy dílny a hlavně je to Janek z Janek Motorsportu, v rámci kterého naši Kristýnku vlastně máme a v rámci kterého s naší Kristýnkou budeme vyvádět závodní věci. Víte, kdo sledujete sérii o přípravě tohohle našeho závodního speciálu, tak víte, že jedeme za 4 dny. Vytrvalostní závod na Mosteckém okruhu v rámci Gumbalkanu, jmenuje se to Gumbalkan Prix, Grand Prix Tour de la Most, prostě cirkus, 6-hodinový cirkus na Mostě. Podmínkou je závodní vozidlo do 25 000 nákupní ceny. Už jsem to říkal, naše Kristýnka stála 19. No a protože jsme oba dva blázni, tak jsme si řekli, že ten punkovej Gumbalkan využijem k tomu, že otestujem závodní úpravy na našem autě trochu ve stylu Levýho Boba, který nás jako baví, aby jsme trošičku se něco málo naučili, něco málo vyzkoušeli a vás vzali k tomu. Jenom asi se sluší říct, o co pro tohle video přijdete, protože teďka jsme to měli reálně v tomhletom týdnu všechno osazovat. Byl tam Aerokit, což tady vidíte prostřihy, k čemu měl být? No, měl být hlavně k tomu, že to auto samo o sobě je tak brutálně nevyvážený, tím, jak jsme vyházeli interiér. Máme 70% váhy vpředu, za rekem na kople jak koza. Že když s tím jedeš do zatáčky a trošku pručej zatočíš, tak to prdel uletí a máš co dělat, abys to udržel na silnici. Takže jsme potřebovali docelit toho, aby jsme vytvořili nějaký přítlak na zadní nápravě. Nebude. Takže nebude. O to větší to bude zábava. O to větší to bude zábava. Nemáme žádný sofistikovaný podvozek, pojedeme reálně na sérii, brzdy teda uděláme. Nebudeme dělat druhý level konění, respektive čím ze stroly ještě jednou díky za podporu, ale chtěli jsme mimo údržbu motoru, rozvody a takovýhle blbiny, tak jsme chtěli dělat větší cooler, dávat větší turbo a ještě to trochu jako čipovat a tak, to taky nebudeme dělat pro tuhle chvilku. Že bychom dostali bídu. Jo. A to nám za to nestojí, my to nechcem pokazit ani sobě, ani jiným a teď se nevymlouváme, ani nejsme ukřivdění. Počkej, o čem to mluvíš? Co? Oni nevědí, o čem mluvíš. Jo. Teď vám řeknu, teď si přátelé řekneme, proč jsme z toho takový přešli a vypadáš smutně? Jo, tak. Spíš, já už ani nevím, jestli jsem jako rozlobený, smutný nebo rezignovaný. Nicméně jako na Gumbalkan skupině, kde ostatní sdílí vlastně svoje výtvory, tak se děje to. Chlapci se Sábem, kteří to vlastně mysleli tak lehce podobně vážně jako my, minimálně v té přípravě na ten závod, aby jim to prostě nelehlo hnedka v druhé zatáčce, tak dostali strašný flame prostě na internetu za to, že to berou moc vážně, že nepochopili ducha závoda, že to pokazí ostatním a my se nechceme dostat do stejné kategorie, nechceme dostat traverzou po čumáku, nechceme, aby nám někdo vylil olej pod kola a nechceme, aby nám někdo propíchal gumy v depu, když budeme zrovna nevím, někde. Pít kávu, ano, italskou. Takže jsme se rozhodli, že to auto nebudeme tunit, dáme tam jenom brzdy, což je podmínka organizátorů, že brzdy teda musí být, zároveň s tím souvisí nějaký gumy, takže na něco to postavit musíme. Pojedem tu hruzu, co jsem ukazoval před chvilkou. Jo. No to jako ty nepojedeš první, tak jsem zvědavý, na čem chceš potom jít ty, jo. Na drátek, já pojedu na drátek. No, takže no, možná na tom ledu to bude docela i výhoda. Já. Abychom se dostali k jádru pudla, necháme to v sérii, jenom to uděláme, aby to brzdilo a dokážeme všem, že sériová alfa všem natrhne čumák. Žádný podvozek, žádný rám, žádný racingový interiér, žádný racingový podvozek, žádný splitry, žádný pneumatiky za 5000 korun kus, nic. I když jsme si směli tu práci, všechno jsme si připravili, kašleme na to, zahazujeme to pro duch závoda. Nezahazujeme, přesouváme to na rok 2021 na další závody Kristýnky, protože ta naše kočička černá, naftová, zhnilá, levná Gumbalkan dojede, dobře se umístí a my potom všem můžeme značením říct, hele, mizerná alfa vlastně není tak mizerná, vlastně je skvělá. A na to všechno by se těšte, přátelé, protože to auto je přetáčivý, nefunguje na plných brzdách, to jde na mizerným sériem vyjetým podvozku prostě to ostře do čumáku, takže to tím zadkem dělá vůbec nic z toho, co byste chtěli. Na starých rozvodech, takže to se může kdykoliv rozletět. Co to ještě může udělat? Může to zhořet? Může nás smest nějaké Volvo, které to taky nebere vážně a neudělá třeba ani ty brzdy, že? Takže to se taky může stát. Takže budeme prostě potřebovat hlavně víru, štěstí
A Alfu už máme, takže nic Alfu nezalšího. Máme, to. Potřebujeme ještě čtyřlístek teda. Ten nakreslíme. Musíme nakreslit, nakreslíme. Podle staré tradice musí být nakreslený. Takže přátelé, místo performancingu auta se pro tohle video s váma v podstatě rozloučíme s vidinou další zábavy. Ale aby jsme reprezentovali a aby jsme současně naplňovali ducha Gumbalkánu, tak budeme barvičkovat. Tuning spray, ty vole. Tuning spray. No. No přátelé, nás čeká teďka velký vybírání barviček. Úplně na závěr tohohle videa se sluší velmi zdvořile poděkovat všem našim sponzorům na obrazovce, takže přátelé, sponzoři, děkujeme. Poděkuj. Děkujeme. Milí diváci, na práci všech našich partnerů se můžete podívat v popisku, jsou tam odkazy na všechny subjekty, které nám pomáhají s Kristýnkou a můžete se stát i našimi patrony, odkaz máte taky v popisku, protože i naši patroni s náma pojedou na auťáku. Díky za pozornost, pokud vás video bavilo, dejte mu paleček, sdílejte ho, těšte se na Gumbalkán a vidím, kde je růžová? Ne. Já prostě potřebuju růžovou. Neexistuje, jo.